Dobrý den, přátelé. Tak co myslíte, klesají ceny nemovitostí nebo neklesají? Musím říct, že klesají. Samozřejmě to platí jenom pro některé. Je to klasická otázka nabídky a poptávky. Zejména starší byty, starší rodinné domy, ta nabídka je teď poměrně široká, kupců je málo, takže ceny jdou dolů. Zase u některých nemovitostí, kterých je na trhu málo, například stavební pozemky. Já nepamatuju, kdybych v posledních měsících měl v nabídce stavební pozemek v Plzni nebo v nejbližším okolí. Tak tam se samozřejmě nedá vůbec o nějakém poklesu cen mluvit. Ale u většiny, zejména starších bytů, starších rodinných domů, určitě tam jde cena dolů, protože zkrátka nabídka bobtná a těch kupců je prostě méně. Chybí peníze na trhu, je méně hypoték a tedy. Čteme to všichni dnes a denně. Takže zhruba tak, kdybyste i vy chtěli poradit s cenou vaší nemovitosti, pište, volejte, víte, kde mě najdete. Naschledanou a hezký den.